Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa z hry Train Simulator 2. Dneska se nacházíme ve stanici Gemüden am Main, což je vlastně, počítá se to ještě jako Bavorsko, ale je to strašně blízko Frankfurtu. Je to vlastně na nějaký jihovýchod od Frankfurtu. No a začneme tím, že si tady připravíme lokomotivu, tak zařadil jsem si směr, dáme si Zifu a PZB, snad mi to nehodí rychlobrzdu, jako se mi většinou stává. Vidíme, že Lord Bahnhof už máme na tabuli, to se přepíná tady, vidíte? Lord Bahnhof. Ještě jsem teda chtěl si dát světla na bílo. Pantograf necháme na auto, můžeme tam klidně teďka dát oba, protože proč ne? Boom, výborně. A vidíme, že ve 13.46 máme odsaď odjezd. Budeme dneska zastavovat ve dvou stanicích, nebo lépe řečeno v jedné zastávce a v jedné stanici. Ta zastávka se jmenuje Langenpoortzelten, což je tady kousíček, no a pak po nějaké delší době bude Lohr Bahnhof. Tak. Tady jenom se podívám. Jo, tady to je. Tak. Zapneme světla pro cestující. Výborně. Tak, teďkon můžeme si tady takhle vzadu to dát jenom na dvojku. Nebo víte, co dáme si to na auto. Tak, což by mělo dávat automaticky jenom ten zadní. No, teďka, když dáme toto, tak by to mělo fungovat. Ano, krásně, vidíte, že přední panťák nám spadnul. Zavřeme MCBčko, odbrzdíme si a s naší F1čkou, jo, aha, ještě zavřeme dveře. Ale bych zapomněl. A s naší F1čkou přesně na čas můžeme vyrazit ze stanice Gemüden am Main. Výborně. Proč nic neslyším? OK, tak máme asi nějakou tichou verzi 146, nevadí. Dneska teda jedeme s lokomotivou Deutsche Bahn jako prostě DB. Die Bauweihe, což je BR 146. Tečka 2 samozřejmě, nesmíme zapomenout. Maximální rychlost této soupravy je 160 km v hodině, nebo lépe řečeno této lokomotivy i této soupravy. Protože ta dostoska, která je za tou 146, což je mimochodem ta dostoska, to jsou tady ty pušpulky, tak ta dostoska je na rychlost 160 téže. Takže tady žádný problém není. No a my se můžeme rozjíždět na rychlost 110 km v hodině, která tady takhle mezi Gemüdenem a dejme tomu tím Langenpoortzeltnem, tak ta tady je. Tak, z této strany nás netrápí žádné návěstidlo, protože normálně bychom měli tady na těch návěstidlech 30, je, tady to trošičku překračuju, no tak to se mi moc nepovedlo tady to. Rychle to zbrzdíme. Nic se nestane, když to zbrzdíme takhle rychle. Hlavně jsme na rovině, takže tady nějaký vykolení z obloku nehrozí, tak a stane se to prostě, no. Stává se i v těch lepších rodinách. Neříkám, že jsem nějaký zkušený fíra, to už vůbec ne. Já tady jezdím prostě jen tak. No a proč toto video natáčím? Má to taky i jiný důvod, než to, že natáčím prostě další díl z Train Simulator 2. Toto video je taky trošku speciální tím, že na této trase jsem začínal s hrou Train Simulator 2 a s jakýmkoliv ježděním na reálné železnici. Sice většinou jsem jezdil teda z druhého směru, ale jelikož jsem to chtěl zkusit s PZBčkem, tak jsem se rozhodl, že pojedu z tohoto směru. Protože z toho druhého se mi nějak úplně moc nedařilo. Tak. Teď si tady dáme hodně prudké zastavení, protože tady se mi prudce zastavuje hodně dobře. Tak, vidíte 60 u začátku peronu. To je úplná pohodička, tak můžeme to ještě trošičku povolit. Jo, a vidíte, že jsme v Langenpoortzeltnu. Tady to necháme dojet až úplně nakonec, nebo měl by se tady dojíždět až úplně nakonec tady k tomu háčku, tak asi nebude úplně vadit, když to nenalepíme úplně na ten konec. Tak, zmáčkneme si Zifu. Tak a necháme to takhle hezky dobrzdit. Tak, otevřeme dveře. Vidíte příjezd 49, odjezd 49,5, jako 13,49,5.
Výborně, no a vítejte v lóru v Bartensteinu. Fakt jako ta lokomotiva se mi strašně líbí, tady jsem prostě začínal. A jo, to bylo více jak rok zpátky. Krása. Počkáme, až se nám naloudujou cestující. A FBčko si tam asi dávat nebudu, protože mě to přijde trošičku zbytečný. Nebo jako takhle, jo, zbytečný to není, ale chci jet bez toho. Tak, 13:49:30, vidíme, máme zavřít dveře, taky zavřeme, odbrzdíme. Tak a můžeme vyrazit, můžeme tam dát nějaký hodně svěžný rozjezd. A naše příští stanice je Lor Bahnhof, což je u města nebo u obce, která se nazývá Lor am Main. A vlastně Main je, pokud se nepletu, Mohan, což je řeka, která vede tady kolem tady té krajiny celkově. Tak, výborně. Za chvilku se budeme napojovat na takovou odbočku, která vede od Würzburgu. Nebo lépe řečeno, je to odbočka z tratě, která vede mezi Würzburgem, což je vlastně... Do Würzburgu bychom se dostali, i kdybychom pokračovali tam dál za Gemüden. Sice ne na té mapě, ale jinak jo, v reále. A teda ta hlavní trať vede mezi Würzburgem a Fuldou, což je v Německu. Tady už jsme jednou jeli, ale z druhé strany a s něčím úplně jiným. Teďka tady jedeme s tím, co tady na té trati originálně jezdí v této hře, takže... To znamená, že jsme na tom tak, jak bychom měli být. Nemáme žádný výhody, žádný nevýhody. Prostě jedeme tak, jak máme. Vidíte, že máme krásnou dvouvozovou soupravu, takže ještě k tomu, když tady ta lokomotiva je extrémně jako výkonná, můžeme si pak ukázat, když tam dáme plný kotel na mezi 130 a 150, nebo kdy teďka, mezi 110 a 130, tak jak nám to rychle pojede, tak plný kotel a podívejte se na tu akceleraci, jo. To je brutální. To je brutální. No, teď to možná trošičku přepískneme zase z rychlostí, to jsem typický já. Dneska mi to nějak nejde, no to nevadí. Tak si tam dáme trošičku tý dynamický brzdy a nebude vadit, když bude mít pár bodíků dolů. Na bodíky už to nejezdím, protože mám všechny trasy z Gemüdenu do Loru a z Loru do Gemüdenu proježděný, takže tady to bych úplně nehrotil. Samozřejmě, když byla distanční výuka, tak když byly přestávky, samozřejmě, protože vůbec při hodinách jsem nehrál tady Train Simulator 2, ne. Samozřejmě o přestávkách jsem si vždycky zapnul jízdu z Loru do Gemüdenu a občas to bylo sice pěkně otravný čekat na vlak, až projede, ale žádný problém jsem s tím neměl a vždycky jsem se krásně projel o pauze třeba mezi matikou a češtinou, že jo, takový odreagovávání. Tak tady proti nám jde nějaký náklad se 185. Nad náma tamhle uvidíte, nebo tam tady už vidíte, tak teďka přesně nad náma je trať, která vede jakoby z Würzburgu, prostě odbočka rychlotrasy. Vlastně nějaký rychlejší vlaky, třeba ICEčka, myslím, že tady jezdí, nebo normální ICEčka z Würzburgu do Aschaffenburgu, tak ty jezdí tady po té rychlotrase. Tak, nebo rychlo, no, chápeme se. Teďko se tady můžeme dát nějaký výkon, abychom se tady dostali na těch 130, který tady do té odbočky je, což je mimochodem fantastický. No a tady vpravo vidíte 150, což znamená, že teďka už tam můžeme sázet zase plný kotel. A 150 pojedeme vlastně až těsně před Lor. Výborně. Dáme tam doopravdy plný výkon, ale teď jsem to zase úplně no, přepísk, no, zase nevadí, jo. Tady to je jemně do kopce, pokud se nepletu. Ano, 5 promile, takže tady nevadí, ještě při té 150, když to trošičku z rychlostí přepísknete, tak se nic nestane. Hlavně s těma dvěma vozama, jo, to je paráda, ale nesmíme to přepískávat moc, výborně. No a za chviličku se musím začít starat o PZBčku, aby mi neruplo, jelikož tady budeme mít předvěst před 40. Což vlastně pro nás znamená, že ze 150 budeme muset na jednom kilometru zbrzdit na 40. Což problém bude, ale myslím si, že nám to nevadí. Tak tady je předvěst před 130, a tady už by začal brzdit pomalu. Tamhle vidíte, že jedna zelená a jedna žlutá žárovka.
Což znamená 40 a volno. Tak potvrdíme si tady PZBčko. A budeme prudce brzdit, protože ta 40 fakt není sranda. A vůbec by nebylo dobrý, kdybychom jí projeli. Klidně pojedu o trošičku díl. A budu na té zastávce později, než aby mi to hodilo rychlo brzdu. Tak. Teď jsem to asi neměl povolovat, ale snad se nám to nerupne. Nerupne, výborně. Tak povolíme to. No a samozřejmě, když jsme tak prudce brzdit, tak tam můžeme dát ještě nějaký výkon. Tak dáme si tady opět PZBčko. Přesně, ještě úplně nevím, jak to PZBčko funguje, radši mačkám všecko, jo, takže když tak mi nenadávejte, že to dělám špatně. I když vlastně, když mám pohled takhle, tak nevadí, že mačkám všecko, protože to nevidíte, protože PZBčko je tady. Tak. Tady už máme ale trošičku jiný návěstidlo. Tady to návěstidlo nám říká nahoře, že 40 a to pod tím ty dvě žluté tečky, nebo dvě žluté žárovky, nechci říkat prostě výstra, no prostě dvě žluté žárovky, tak ty znamenají to, že na dalším návěstidle máme návěst stůj. Tak. Klidně tou 40 můžeme trošičku díl, ničemu to vadit nebude, času máme dost, tady v té stanici končíme, máme tam být v 56, což asi maličko nestíháme, ale nám to nevadí, protože když tady končíme a máme přijet 56, tak když přijedem ve 13.56, 59, tak to vadit úplně nebude. Za náma by se neměl táhnout žádný vlak, můžeme se ještě ujistit, že za náma nic nějak jako aktivně jin nejede a musím mačkat Zífu. Jo, tak vypadalo to, že nic tam nejelo, Zífu jsem zmáčknul, což znamená, že jsem úplně na tom v pohodě. Tak. Vidíte, že tady ta 40 do těch vyhybek není moc příjemná, kdyby to byla třeba 60, tak by to bylo mnohem příjemnější, ale nám to nějak nevadí. No a každopádně už bych pomalečku začal brzdit, aby nám to nehodilo rychlo brzdu, protože já jsem na toto expert. Jo, ale času ještě máme pořád docela dost, tady ty jsou právě brzdy fantasticky, ty dostosky. Tak, výborně. No a samozřejmě ty, co vystupujou, tak říkají ich steige am Lor Bahnhof, myslím, že tam a mysli, ne, tak mě opravte, ale říkají ich steige am Lor Bahnhof aus, což znamená vystupuju na nádraží, nebo prostě v Loru pryč. Tak, otevřeme si dvířka a vítejte v Loru. Zastavili jsme pěkně. Vlastně ještě můžu říkat ich steige zum Lor Bahnhof, nebo am Lor Bahnhof aus, no to je jedno. Snad to nevidíme učitelka němčiny, teď jsem se strapnil, sorry, neměl jsem to říkat, já vím, moje chyba, ale nevadí. Každopádně tam vidíte nádherný autobus, tamhle vzadu je bagr, který nevidíme, no a my se tady s tímhletím pohledem z okna můžeme si dát klidně pohled takhle zvenčí. My se můžeme rozloučit, já doufám, že se nám toto video líbilo, 146 je jedna z mých oblíbených lokomotiv, ale jo, to je všecko, mějte se krásně, skladejte básně a příště bychom se mohli projet zase někde kolem Drážďan, třeba z Riezy do Prýstevicu, nebo jak se to tam jmenuje, no, nechci říkat přesně, prostě tam, kde odbočuje ta jednokolejka na Grossenheim, takhle. Tak jo, to je všecko, mějte se krásně, skladejte básně a zítra speciální dvě videa, čau čau!